pro vás celkem zajímavý, ale riskantní podnik. Pánové, tohle bude ten největší průser, jaký jsme kdy udělali. Poslední velká akce. Tak jo, jdeme na to! Co jste se posrali v kině? Oba jste magoři. Já ve filmu nikdy nebyl, ale nebudu do toho kafra. A velkou hru, totiž potřebujete velký divadlo. Protože až budete odcházet, tak to všechno teprve začne. Že budeme potřebovat občanky. Tak o tohle to tady jde. Bude to velký. Takže hlavně rychle a nenápadko. Myslíš vážně, vole? Pojede v tom totiž celá republika. Nebuď furt posranej, kurva. Chci, aby měl každý z vás oči na šťopkách, je to jasný? Kurva, Kamile. Je krása, už to lítá. To se posledná. Máme prachy! Jste ukradli 30 milionů? Omylem.